Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Podzimní počasí opět láká ke krásným výletům a my jsme dnes na Strakonicku v městysu Čestice, asi 6 km od Volyně a 12 km od Strakonic. První zmínka je z roku 1243 a začínáme na náměstí od sochy svatého Jana Nepomuckého. Je tady opravdu spoustu věcí k vidění. Raně barokní zámek byl postaven na konci 17. století. Před rokem 1690 vyhořel, ale po roce 1702 byl opět obnoven. Dnes zde sídlí úřad městyse a je to kulturní památka. Raně barokní zámek stojí na východní straně návsi. Je to jednopatrová, dvoukřídlá budova o půdorysu písmene L se šestibokou věží v levém nároží. Vchod umístěný mimo osu průčelí vede ke schodišti. V místech dnešního parku stávala goticko-renesanční tvrz. Dochovaly se dva sklepy, a to západního a severního křídla. Oba sklepy jsou veřejnosti přístupné. Zřícenina tvrze se zmiňuje již roku 1243. Prvními majiteli byli Přechové z Čestic. Roku 1520 byla po loupežné výpravě vypálena vojskem. Další majitelé se rozhodli postavit pohodlnější zámek a tvrz byla později zbořena. Další dominantou je tento románský kostel umučení svatého Jana Křtitele ze začátku 13. století. Na zalesněném návrší nad městysem je tato nádherná kalvárie, ke které vede křížová cesta. Je to soubor 6 staveb, které nechala postavit hraběnka Rejová v roce 1821 jako poděkování za své uzdravení. Hlavní svatyně, kaple povýšení svatého kříže, je ve slohu vlašské renesance. Její předsíň stojí na 12 dórských sloupech. Okolo svatyně jsou postaveny 4 menší výklenkové kaple křížové cesty, které po přístupové cestě ve svahu doplňuje ještě kaple Matky Boží. Za kalvárií se nachází poustevna, šindelem pokrytá chaloupka s malou věžičkou a s freskou starého poustevníka. Byla postavena též roku 1821. Jsme ve výšce 600 metrů nad mořem, plošina je ve výšce 7 metrů. Rozhledna byla postavena v roce 1999 a měl by tady být částečně výhled na Šumavu, což můžeme potvrdit. Je vidět Javorník, kde jsme točili jeden z minulých dílů, a především Čestice.
Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát Čestice na Strakonicku. Viděli jsme spoustu zajímavých věcí a brzy se sem jistě vrátíme, protože nás čeká tato krásná včelí naučná stezka. Nesejte doma, mějte se krásně a vyražte na další Jihočeský víkend.